Už jsem točila desky a měla i dokonce kapelu. Já jsem dokonce byla trošku jako zaskočena, jsem říkala, a co, jak to teď budu dělat? Já jezdím s kapelou, jsem přece zpívačka, teď budu dělat herečku. Když to skončilo, tak celý publikum začalo zpívat Saxáno. Fakt je, že jsem prostě nějak přišla na to, že to povolání jako herečky, že to prostě to není svobodný, že? Já jsem jenom dostal za úkol ho vyškrtnout z titulků, to znamená udělat nové titulky, aby jeho jméno zmizelo. No tak já už jsem určitý zkušenosti s trikama měl, ale samozřejmě jsem sahnul po kameramanovi, o kterém jsem si byl jist, který je známý hračička a že rád dělá triky a že je doopravdy umí a umí vymýšlet i věci, které jsou naprosto neobvyklé u nás. Tak jsem zavolal Vladimírovi Novotnému, který jsem poslal scénář. No a ten mi volal za dva dny a říkal, a prosím tě, co to vlastně bude? To bude jako film nebo nějaká taková televizní pičičanda? Cituju přesně jeho slova. Já jsem říkal, ne, to je normální celovečerní film, bude měřit 85 nebo 90 minut a co se týká triků, tak si o nich promluvíme. Já už mám nápady na některé triky, jak bychom je dělali, ale ty to potom domyslíš tak, aby to bylo realizovatelné a hlavně, aby to bylo realizovatelné bez nějakých dlouhatánských příprav. Já jsem malinko známá byla. Tam možná už se s tím taky kalkulovalo. Já už jsem měla za sebou první nějaký dva hity Ovečku a něco tam už bylo. Už jsem točila desky a měla dokonce kapelu. Já jsem dokonce byla trošku jako zaskočena, jsem říkala, a co, jak to teď budu dělat? Já jezdím s kapelou, jsem přece zpívačka, teď budu dělat herečku. A pak jsme to vymysleli s naším manažerem, říkal, no viď, ani tam nebudeš zpívat. My jim ještě vnutíme, aby tam byla aspoň písnička, což byl bezvadný nápad, který opravdu mi slouží do dneška, jako v tu Saxánu zpívat na tom představení každým musím, jo. Ale nevím, jak to bylo přesně. Já jsem potkala dokonce během života asi tak 3-4 týpky, chlapy, kteří říkali, hele, ale tady na ten konkurs, to jsem tě poslal já. Jo, takže já si nejsem jistá, ale fakt je, že ten Orlíček se pro mě zřejmě rozhodl z nějakého důvodu, že jsem asi nebyla taková ta jako přímo líbezná krasavice, že jsem měla takový jako nějaký třeba ten nos byl takový výraznější a spojil si to jako, že na tuhle roli by to měla být nějaká holka, která není prostě taková jako panenkovská. Víte, co se může stát? Takové trdlo. No? No, já jsem napřed slyšel, že, nebo chystal se na představení v Semaforu, až jsem je navštěvoval celkem pravidelně, že tam hrají čarodějky. No, já jsem měl najednou dělat čarodějku, jsem si šel podívat, jednu hrála Věra Křesadlová, druhou hrála Petra Černocká. Tak když jsem tu Petru viděl, tak jsem jí pozval na rozhovor a ona sama docela se dá víc sršela vtipem a chovala se jako naprosto přirozeně a mě měla i menší hereckou zkušenost, pana, ona studovala v té době, ovšem ona studovala operní zpěv. Ale protože i operní pěvec musí taky hrát určité výrazy tváře, no tak samozřejmě měli taky herectví, takže určitou průpravu měla. A to mě prostě stačilo proto, aby mi zahrála tu dívku na koštěti. Já jsem prostě měla tu roli snadnou, jo, protože v podstatě ona je taková celá indiferentní pořád, že jo? Ona se jako rozlíží a přichází do situací, které nerozumí. Takže ten výraz může být takový, he? A ten mi šel. Tam mi nešly takové ty scény, ty dramatické. To mi nešlo ani v dalších filmech. Vždycky, když jsem listovala scénáře, tak jsem říkala, ježiš, a tady se mám rozčilit, tam mám snad plakat. Tak jako v tohle filmu toho moc nebylo. Asi dvě takové scény a to fakt říkal vždycky Orlíček. No hele, si jenom to ještě jedno, víš, musíš přidat.
jsem jako trochu přidala toho dramatického. On řekl, není to ono. Zvlášť v tom druhém, jak bylo to pokračování té Saxany. V tom pokračování jsem přesně měla scénu, kde teda mám být ta zlomená matka, který zmizela ta dcerka. A tak jsem tu tam jako to je málo přidej. Tak jsem přidala a on mi to předehrával. Já jsem si vzpomněla, že on mi předehrával i v té první Saxaně. Což bylo do jisté míry bezvadný, on to uměl. A malinko směšný, protože všichni víme, že má jakou drobnou logopedickou vadu Václav. Takže trošku si zaráčkoval přitom, bylo to trošku směšný. Ale teď v tom druhém filmu mi to zase předehrál a teď já jsem teda říkala, no to už musíš, teď zdržuješ, teď všichni čekají. A to byl ten hlavní motiv, já jsem přidala a on pak řekl, pojď se podívat. A na tom monitoru mi to ukázal, říkal, no takhle vypadá zdrcená matka. Hele, to byla poklona, že jsem zahrála zdrcenou matku. Půjdete za ní a budete jí hlídat. A jestli něco provede, tak se raději nevracejte. Ono to bylo o tom, že v nějakém městě jsou kasárny, kde jsou jako vojáci a vojáci, když mají volno, tak sedějí na oknech a čumějí do nebe. No a že ona lítala nad nima a dráždila je prostě, že nad nima lítala nějaká čarodějnice. A dál, že by byla nějaká pohádková výše, nebo to prostě nebylo. To jsme začali vymýšlet od začátku, no tak jsme přišli na tu pohádkovou výši, která je kdesi v hloubi země a cestovat do ní se dá jedině, tam může cestovat jedině ten, kdo se umí proměnit do sovy a musí tam cestovat buď stubnou nebo krbem. Já než jsem šla prostě na to filmování, tak já měla už nějaký kamarádky mezi herečkama, že jsem byla instruovaná. Oni říkali, hele, režisér může být jako fajn chlap, který prostě strašně ti pomůže a tohle, ale může to být třeba i drobně takový cholerik. A může jako i na tebe zařvat. Jsem říkala, jo, na mě, ale ten strach jsem měla. No a tak samozřejmě, když jsem se seznámila s tím Orlíčkem, tak on byl přesně ten, který to tak uhlazoval na tom place. On pokud se lehce rozčil, tak to bylo vždycky jako na nějaký technický problém, nebo, ale ty herce on měl rád, což prý každý režisér nemá. Dexempo Federex. To kůze tam bylo taky? Vymýšleli jsme, jak to nejpraktičtějším způsobem udělat. No pak jsme se rozhodli na ty jednoduché proměny úplně, že to bude prostě prolínačka. Že se začne jedna postava mizet a místo ní se vlastně vylíná druhá. Ta místo, kde třeba Saxana se promění do krávy. Saxana začala mizet a vylínala se kráva. Což vždycky znamenalo vracet materiál v kameře, přesně to mít poznamenaný, aby se ty dvě proměny jako sešly a překryly se. Takže se musel vrátit materiál v kameře přesně, téměř na okýnko přesně. A znova se to rozjelo a prolínačka byla a celý trik byl vlastně hotový tím pádem. Lidi se mě na to ptají od dneška, děcka to chtějí vědět, jak jste to dělala. Tak jsem se ptala, myslím, že Orlíčka, na to, jak se udělalo, jak ten Hrušinský si sundává tu hlavu. A on mě upozornil na to, že vzadu za ním je knihovna, takhle knížky, a že to je schválně tak jako členěný ten prostor, aby nebylo vidět, že se vlastně v určitý moment tam jako vyřízl čtverec. A těch proměn tam bylo doopravdy mnoho, takže to byla, ta spolupráce toho Vladimíra Novotného byla neocenitelná. Například použití zrcadla. Takže jsem potřeboval mít Honzu Hrušinského, který sedí v nemocničním stolku ve Vinic on a na stolku stojí jeho hlava. Takže ten horní dekl, kryt byl prostě kulatý otvor, Honza se nadspal horko těžko do toho nemocničního nočního stolku a ta prázdné místo, kde bylo místo na odkládání, třeba jabko tam mělo ležet, nebo já nevím, co si tam jako nechal, no tak prostě tam se dalo zrcadlo a to pozadí bylo postavené za kamerou a do kamery se odráželo tím zrcadlem. Takže to bylo úžasně jednoduché, jenže musel být na scéně skláv, který dovedl na milimetr přesně zavíznout sklo, posadit ho do toho prostoru v tom prázdnu teda toho nočního stolku pod tou horní deskou a tou dolní deskou. Že? No tak to všechno muselo být předem připravené a tak to šlo úplně mechanicky. Říkali jsme, a teďka to pozadí.
On byl připravený, vsadil tam sklo, nějak to upevnil nějakým kytem nebo já nevím čím. Natočilo se, sklo šlo pryč a pokračovali jsme v natáčení. Tarzan je jeho družka. To je moc krásná kniha. Prosím vás, dejte nám pokoj. Hele, ta Růžička byla naprosto geniální herečka. Já jsem prostě ten její způsob hraní považovala za na jednu stranu děsně civilní a na druhou stranu ale akcentovaný. Prostě to je něco, co já bych nesvedla, jo. Ale ona měla k tomu jako předpoklad tu hmotnost, tu razanci a ten úžasný ksichtík. A ona pro mě byla vždycky fascinující herečka. A ona samozřejmě i v civilu tu energii měla. A ještě to byla, že jo, to se ví, že jako byla čarodějnice, věštila tohle a dobře věštila, jako mimo muži, myslím, vyvěštila nějakou jako takový sklon fyzický k něčemu blbýmu a mám pocit, že asi za pár let říkal člověče, měla pravdu, jo, asi ho to koleno bolelo, nebo já nevím, o co šlo, ale měla i tyhle ty spády, milovala lidi kolem sebe. Takže já jsem k ní chodila i občas na návštěvu a já i poté jsme se neopustili nějak, protože ona ráda jezdila na takový ty vejlety, jako někam na besedu. Tak jsme jezdili s Helenou na besedu, ona šafně vyprávěla, já jsem to jenom chytala, jak na to. A pak jsem zaspívala nějakou píseň a pak jsem zase kladla ty dotazy a ona, no hele, ona byla úžasná, jako energie obrovská. Ale byla to trošku mrška, protože dovedla takovou tu věc, ale to myslím, že umělec, kdo mě to taky možná někdy si stane, že prostě člověk se s někým baví a tohle, jo, a výborně, mláčku, fajn, a osoba odchází a ona udělá takový, jo, víte, co myslím, někdo přímo řekne, no hlavně, že už si vypadla, to zase ne, ale protože jsem dobrý pozorovatel, baví mě koukat na zajímavý lidi, tak jsem měla pocit, že Helena prostě zdvořila všecko děsně přátelská, ale že to bylo někdy hraný, protože ten člověk jí třeba docela pěkně štval, ale na druhou stranu je dobrý, že mu to nedala rovnou, jak vědět, že jo. A všechno bylo zbytečný. Myslíte, zbývá ještě 36 vteřin. Hele, to skok z okna, to jsem měla slabou chvilku. Ve své píše jsem samozřejmě řekla, no a co, no tak jsem se podívala od spodu na tu školu a to druhý patro, to byla taková jako momentálně v tu dobu módní budova, poměrně už jako skromnější. A tak jsem si řekla, no to skočím, oni tam dají ty madrace a krabice, myslím, se tam dávali. Tak, a to jsem si trošku přehnala, že když jsem vylezla nahoru, tak jsem musela říct tomu Vrlíčkovi, hele, nebudem to riskovat, ale hrozně jsem se bála, hele, fakt z té vejšky, ono i první patro je moc, jo, takže na to jsem jako, jak se dneska říká, to jsem nedala, ale oni místo mě prostě se dali nějakou holku, takovou školečku přiměřeného vzrůstu a ta to skočila, ale opravdu na ulici, myslím, nějak splašili nějakou holku, protože to pospíchalo, šla do školy, tak jí napsali omluvenku, ona skočila a tak to jsem zrovna taky vůbec neabsolvovala, no a nespomínám si. To bylo do krabic teda, nebo do madrací? Něco tam bylo, no, muselo tam něco být a už jsme zase u toho pravěku, jo, to já si už vůbec nejsem jistá, od té doby jsem viděla ty filmy, jak ty kaskadéři to dělají, takže vím, že do krabic, ale jak to dělali tehdy, to nevím. No já jsem se docela divil, že jí nikdo neobsazuje. Myslím, že hrála něco na Slovensku, že jí pozvali Slováci, ale to si nepamatuju, jaký film to byl a co v něm vlastně hrála. Režisér nějaký mi to říkal, jsem říkal, hele, proč já jsem vlastně vůbec nehrála? Tak nějak moc těch, vždycky něco malýho, jako manželku vyšetřovatele, jo. A on říkal, no víš co, oni tě moc nechtěli obsazovat, ty jsi nebyla takový ten správný lidový typ, víš, ty jsi byla taková trošku jako moc sexy a taková jako moc hezká. A já to nevěděla. Nebylo mi to jasný, dneska to vím, když vidím ty starý fotky, hele. To je teda opravdu, to bylo dobrý. No, pak pokračovala dál ve své pěvecké kariéře, poněvadž ona s tou písničkou, která se docela podařila. Mimochodem to bylo zajímavý, když jsem s tím filmem byl třeba v Kahíře, na nějakém festivalu českých filmů v Kahíře, tak když tenhle ten film skončil, tak celý publikum, což bylo teda obrovský publikum, včetně ministra kultury, tak když jsme odcházeli, když to skončilo, tak celý publikum začalo zpívat Saxano, Saxa, a víc si nepamatovala, ale tohle to pochytili, takže nás doprovodili a to nás odnášeli na ramenou do aut, tak dokonce mi utrhli knoflík od smokingu.
jak se na nás tlačili a jak na nás tahali. Já nevím, jestli to znáte, ten osud toho představitele, toho, jak byli ty tři grázlíci, tak ten třetí Michal Hejný, on se potom dostal do Ameriky a údajně jako byl homosexuál, dostal se do nějaký komunity, dostal AIDS a zemřel tam. Jestli to znáte? Tady. Prosím vás, to vůbec nevím o tomhletom, já jsem jenom dostal za úkol ho vyškrtnout z titulků, to znamená udělat nové titulky, aby jeho jméno zmizelo, poněvadž bylo známo, že emigroval, no a jméno emigranta nemělo být publikováno. Musím říct, že vzhledem k tomu, že jsem s těma klukama tam jako zas neměla tolik sen, paradoxně ani ne, tak a neskamarádili jsme se nějak, jako, tak já jsem vlastně s ním nenavázala jako nějaký kamarádství, ale věděla jsem o tom jeho osudu, jako jak se naplňoval a bylo mi to moc líto, ten kluk byl děsně zajímavý. A myslím si, že byl hrozně hodný a hlavně miloval Barbaru Streisand. To se říká, kluk, který prostě zbožňuje zpěvačku a Barbaru Streisand, to je kvalita, že jo?